máte 150 předplatitelů, tak jsem si říkal, že to dneska dám si volno a díky tomu poruším svoje úplně nejzákladnější pravidlo a to je to, že v neděli se nepracuje. Tak půjdem do robotky v neděli. Šéf-kuchári majú nedeľu v pondelok, aby ste pochopili. Takže ty si tam, ešte malinko, to nevyzerá na kamere tak, ako sa cítiš v rohu. Jo, že mě chceš vyhodit, jakože můžu jít k trampolíně klidně. Nech sa trošku rozlejeme do toho. Milí naši predplatitelia, milí vegetáci, milovníci zdravej, lokálnej, sezónnej zeleninky. Čaute, přátelé. Nepáč, Feldo. Tak, jedno, čo je krásne, že Martina Maňasa nemusím predstavovať. Jednak ho poznáte ho. Ja by som to takto povedal, že Martin Maňas je krstný otec tejto relácie, tak som si to pomenoval. Už je to relácia, už je to druhá sezóna. A vlastne hecli sme sa práve s Martinom Maňasom ešte minulú sezónu, úplne na začiatku predplatného, s tým, že poďme natáčať, poďme variť, poďme ukazovať, ako sa dá spracovávať, lebo dovtedy sme to robili len formou textu. A ty si sa do toho hecol, ja ti za to ďakujem, lebo málo ktorý šéf-kuchár by takto povedal, ale cítili sme, že bude úzka spolupráca už úplne od začiatku a tým pádom proste sa to dalo. V momente, keď sme začali natáčať, tak si sa úplne rozbehol vo svojom koncepte Groove vtedy a už nejak neostávalo čas na každotýždenné natáčanie a tak sme začali pozývať, že rýchlo, náhrada, niekto iný a zrazu nám začali chodiť ďalší šéf-kuchári a z tej predstavy poďme ukazovať zeleninku, zrazu tu máme prezentáciu tých asi najlepších, najšikovnejších, najzaujímavejších šéf-kuchárov, najvášnivejších šéf-kuchárov, tak by som to dal. Proste tí, ktorí sa rozhodli komplikovať si život a začať pracovať s lokálnou sezónnou zeleninou. Takže a ty si teda fakt, že hecol veľa ľudí do toho, že dá sa to a dá sa to v priebehu celej sezóny nastavovať takto menu. Takže vlastne veľká vďaka takto oficiálne. Ďakujem, Fildo. Ja ďakujem za takýto krásný vlastně už rok a půl, co spolu nějak pracujeme. Pamatujem si ten první den, když jsem sem přišel a v tu chvíli jsem si to tu zamiloval, že a pojďme, toto jdeme vymýšlet a postupně jak já lidem nějakým způsobem se snažím říct, že ty jídla vznikají až při tom pohledu na tu surovinu a ne obráceně. Že netvořme menu a teprve potom schánějme suroviny všude možně, ale podívejme se, projdíme se po té farmě a opravdu těch nápadů po jedné procházce a tvojí prezentaci prostě tě napadne tolik věcí, co tě v životě doma prostě u telefonu a receptů všelijakých nikdy v životě nenapadne. Zároveň to, že prostě přišli i jiní kuchaři, myslím si, že i pro vaše předplatitele je daleko zajímavější, než se furt koukat na tu stejnou tvář a na ten stejný styl kuchyně, tak je právě zajímavější to, že přišli takyto prostě kuchaři, kterým bych se prostě poklonil a takto, lebo prostě dělají všichni krásné věci a mě to právě v tomto baví, že každý týden je jiný kuchár. To je právě na tom ta zábava. Myslím si, že i vás to baví a zároveň ty lidi si to a tak ošahají a ochutnají a pochopí tu surovinu trošku jinak, než když si ju objednají. Takže myslím si, že to jde správnou cestou. Veci sa posúvajú takým spôsobom, že musí prísť vášnivý. Ja to volám, dúfam, že sa neurazíš, krásny blázni, ktorí proste idú meniť niečo, čo iní hovoria, že meniť sa nedá. Áno. A potom dajú tú vôľu, potom sa prepália počas tej sezóny určite. Trochu, jo. Ale proste dokážu to a nastaví sa nejaká forma tej spolupráce, takže naozaj, že sa podarilo za tie 2 roky naštartovať spolupráce medzi reštauráciami. Pre nás je to veľká zodpovednosť. Myslím si, že už sme tak minulý rok si nás iba tak čekovali a skúšali tí šéf-kuchári. Tento rok už majú dokonca nastavené menu na základe našej zeleniny a sľúbenej ponuky, čo je asi také najkritickejšie hovoriť, že čo bude, lebo pri organickom pestovaní je to nevyspytateľné, ale veľmi rozumne si šéf-kuchári nastavujú tie menu a proste začína to fungovať, takže ja sa veľmi teším. Už sa nám to fakt, že tak stabilnieva všetky tie objednávky a takže dorastáme. Ešte sme nedokvitli do tej spolupráce tak, ako by to malo fungovať, ale dorastáme do tej spolupráce so šéf-kuchármi a teda ešte raz veľká vďaka, naozaj som vďačný, opakujem sa možno. Já děkujem vám a myslím si, že všichni zákazníci, co kdy u mě jedli, tak děkujou vám a hromadě jakože dalších lidí, se kterými spolupracujeme a prostě ta
krása toho jídla, nebo celkově záleží od té píky, ty suroviny. A moje oblíbená věta, myslím si, že jsem mu to ve videích už párkrát řekl, že mezánplac, nebo ta příprava nezačíná v kuchyni, ale začíná někde v zemi na farmě. A tam teprve spočívá ta chuť. A čím lepší chuť má ta zelenina z farmy, tím méně se musí dochucovat a dávat tomu tu přirozenost. Čili to je právě to, co mě na tom vaření baví, že dávat přirozenost těm věcem, které někdo vytvořil tou svojí láskou a pílí k té surovině, než vlastně dodávat mrkvový džus k mrkvi, aby chutila jak mrkva. Příklad, jako, to bylo taky, jako, co mě zrovna napadlo. Jo, že... Je, no, na tom tanieri je proste viac srdiečok, nielen ten šéf kuchár, ale je tam aj ten pestovateľ a ono to cítiť. Minulý týždeň sme si museli dať pauzu, takže bolo to doslova o tom, že potrebujeme strašne veľa tekvíc dať do zeme, paradajok polných a paprík. Veľa riadkov sme robili, veľký tlak v tomto období býva burín, takže sme museli naozaj že všetku silu, všetok manažment dať do toho, aby sme si trošku dali do poriadku pole. Podarilo sa, postihali sme a opäť sme pripravení tento týždeň s touto ponukou, tohto týždňovou, ktorá tá pestrosť bude už len pribúdať a pribúdať. No asi poďme rovno začať cviklou, pretože tu sme vám síce dali sme vám čodžiu, ktorú dávame aj teraz, ale nech sa páči, toto je proste majstrovský kúsok, čo sa podarilo. 1, 2, 3, 4 druhy cvikly, ktoré si hneď budeme aj ochutnávať, aby sme vedeli nejak pomenovať a odporúčiť, že ktorá cvikla na čo by sa mohla používať. A tým myslím, to je vlastne tá naša filozofia, že keď máte cviklu, tak máte 3 v jednom. To znamená, že koreň, stopka a listy. 3 veci, ktoré sa dajú dávať do jedla úplne iným využitím a vlastne máte... Ono je to aj celkom fakt, že už hmota, však už to začína, už tie kila budú iba pribúdať. A nechám teba teda, nech si to ošaháš, nakrojíš a nacítíš. Zrovna jsem chtěl teď říct, že fakt, že tento balíček, co tu prostě je, tak máte také 2 kila prostě jakože hmoty a když se jakože velmi chytře využije i ten stonek a i listy, tak máte prostě tu jídlo pro celou rodinu jakože z tohoto svazku. Můžeme to normálně na půl? Páči. Drvenou. No tie letokruhy. Teď jdu otřít, ať nevofarbím tu další. Som to nazval, že týždňokruhy a nie letokruhy, ale možno sa dáme, to ma ani nenapadlo. Takže ideme naozaj do takejto pestrosti. Toto je, že normálně, že pro mě, když se podíváš na ty cvikly, tak to je, že umělecký dílo přírody. Když se na to podíváš, to jsou jakože krásné farby, červená má letokruhy, čogy a to je prostě nádherná věc, kterou určitě doporučím jako z těch cviklí, když chceme všechny vařit nebo takto, tak tu čogy už vždycky na čerstvo. Nebo když ji uvaříte, nebo jakkoliv naložíte, přijdete vlastně o tu krásnou farbu. Ale ta cvikla, jak je úplně mladionká, dávám to taky v podniku, tak se dá jíst syrová. Pěkně na tenko ukrojená. Když vám vadí trošičku té křupavosti, klidně ju jenom trošku nasolit. Ale jde o to, aby si zachovala tu krásnou farbu a to vzorování, lebo to je na ní to nádherný, že jo. Ty si skúšal aj grilovať asi, určite. Tam myslím si, že tam sa trošku drží tá farba, ale pri tom varení samozrejme už tou vodou už sa to miesí. Potom jakože když chcete teď fakt na tuhle tu grilovací sezónu nebo něco jenom rychlého, tak tato cvikla je úplně ideální uvařit normálně v celku v vodě a potom ju jenom dáte rychle schladit jakoby šokově do studené nebo ledové vody. A ona vám jde pak krásně sloupnout, ta šlupka. Nemusíte ani, nemáte potom na té cvikli ten narušovací vzor té škrabky nebo toho nože a máte krásně hladionkou barevnou cviklu, co vám dám jako taky hack a jednou jsem to samozřejmě tak už pokazil, tak takhle vznikají potom další rady, když něco pokazíš a to je to, že s červenou cviklou nikdy nic nevařte. Jestli si myslíte, že to přes tu slupku neprojde, projde. A potom je všechna cvikla červeno-ružová a máte všechny 4 cvikly červený. Že opravdu je to dobré farbivo na kadejaké risotá a podobne. Naozaj, že dokonca aj brinzu si človek vie s tým pomixovať a mať proste, dokonca si môžete spraviť rôzne farby brinze napríklad, alebo proste aj jogurtové dressingy a podobne. Je to proste aj geniálne farbivo. Šťavnatá je, to naozaj, že toto keď odšťavíte, tak máte z toho strašne malý odpad a veľa šťavy oproti iným. Takže no a poďme ochutnávať teda. Neuvěřitelný, jak je to stále jedna zelenina a každá jiná. Víš, ta žlutá je
fakt, že slaďonka jak med. Červená je taká velmi zemitá, příjemná. Tato je zrazu taká řetkvičková. Taká měkčí. Když dáte na talíř 4 druhy cvikly, tak máte jak zrazu 4 druhy různý zeleniny. A tá sladkosť u každej sa prejavuje. aj tá bílá je slaďonka veľmi. Ale žlutá je mazec. Žlutá, bol tu senior Hesko, veľký topan šéf a úplne to krásne dal, že viete, toto je proste tá chuť žltej. A on si ako keby, že už to má zatriedené v hlave podľa farieb, tie chute jednotlivé. Ja to volám, že to je chuť slnka, táto žltá. Kde je, nie je, že tak sladko výrazná ako napríklad biela. Biela je jednoducho cukornatosťou úplne najviac, lebo vlastne aj biele repy sa nakoniec volajú cukrové repy a vyrába sa z nich cukor, lebo majú proste najväčšiu koncentráciu cukru. Ale tá žltá je najlahodnejšia. Tá žltá je super. Fakt, že... To že pohladí, to je paráda. Jak jsou ty cvikly mladý, jsem před chvilkou říkal, jak jich šupat. Netreba jich šupat, pokud jich jíte takto na surovo, ta šlupka je úplně měkoučká. A toto upozorňujem, že všetko, čo dostávate do boxu, je v ten daný deň zbierané, takže tam ani nemá čas niečo tvrdnúť a je to v tejto najšťavnatejšej podobe, ako len môže byť. Čerstvejšie nie je, jedine z vašej záhradky asi. No, já bych z toho nic nevařil a na surovo bych to takto snědl. S nejakým sírem. Rozmýšľam, my sme dávali, že proste fialovú cviklu, lebo proste fialová to je štandard, ale naozaj asi viacej pôjdeme už do týchto farebných variant a táto bude v ponuke a chytí už pomaly pozíciu skôr, že na zafarbovanie jedla ako na tú chuť. Cíti tu proste viacej zamitosti v tejto červenej a aj tá cukornatosť je trošku viacej v úzadí oproti všetkým trom. Takže ty si aj dokonca si pripravil nejaký recept, kde sa to bude pracovať s tým na vizualizáciu, aby to bolo proste pekné fialové, a teda rúžové, dá sa povedať, po varení. Takže ja som veľmi vďačný za tento megamix a že sa to tak pekne podarilo. A cvikla je vlastne krásna aj v tom, že ta červená, to je fakt, že nejpřirozenější, nejintenzivnější farbivo. Poví vám to každý kuchár, který musí po 5 kilách cvikly potom upratovat kuchyň a umývat prkínka, tak ta cvikla je opravdu všude. A ta farba, to prostě chcete, že? Dofarbit si jídlo něčím přirozeným, přírodním. Lidi baví farby, máme tu období Barbie a nevím čeho a z tohohle přesně docílíš růžový jídlo a nemusíš ho ničím dofarbovat. Keď to úplne zhrniem, že najlahodnejšia chuť je tá žltá, najsladkejšia chuť je táto, najzaujímavejšia chuť, lebo je to proste fakt, že taký zaujímavý odtieň. Kvetnaté by som tak akože z prvej vystrelil. A táto cvikla už proste sa nedá porovnávať s týmito. Áno. A teda túto by som fakt, že využíval na odšťavovanie, má veľké benefity, to červené farbivo a farbenie jedál a podobne. Takže sorry, klasická cvikla, prišli do hry bračekovia, ktorí sú trošku šikovnejší, čo sa týka chute. A ešte taká veľká zaujímavosť je, že to som sa dočítal, nie som až tak múdry, ale bežne pestovaná cvikla priemyselne používa sa veľa dusikatých hnojív a sú to vlastne syntetické hnojivá, syntetické dusiky, ktoré prejdú do zeleniny. Ich účelom je, že aby proste to išlo do tej hmoty. To znamená, že je to taký stavebný prvok tej hmoty, ale tieto syntetické dusíky telo má trošku problém spracovávať, možno časom si vytvorí nejaké enzymy, ale vlastne my sme preto prestali jesť surovú cviklu, lebo proste sa po nej veľa prdí. To je veľmi jednoducho a vlastne nadúva a to je presne ten efekt, že tie dusíky sa tam rozbijajú. A tým pádom pri tomto sa nemusíte báť. Takže v pozadí už máme nejaké oblaky, mraky. Konečne my sa tu nebudeme mračiť, ale za nami. Pokračujeme teda v nachutnávaní tých listov. Tak to ma fakt, že zaujíma. Tak ako som spomínal, alebo začal o tom mangolde. Mangold sa vyznačuje tým, že má najväčšiu koncentráciu soli a vlastne asi aj minerálov všeobecne. A je to fakt cítiť pri tých jedlách, keď vo veľkom dáte mangold do jedla, nemusíte až tak dosolovať ako bežne. A vlastne určite to platí aj pri cviklách, však je to vlastne jedna rodina, akurát mangold nebol naučený ísť do koreňa.
Teda korene sú také riadne, ale sú to fakt, že také deformované hrudy. Nesníš, no, jasné. To je fakt, že o tých listoch a o tých pestrofarebných stopkách. Takže ja by som vyskúšal rovno, toto je biely list. Najprv si to asi nachutňam. No je fascinující, že něčem takýmto drobným, že si řekne, že tam nemůže být veľa šťávy. Ale to hrubé je to jak... No vyteče ti z toho normálně džus. Že fakt, že plná vody. Tu sol tam cítiš, že? Asi. A sol tam je cítiť fakt, že veľmi. Tu máme potom takú zakúčeravenú žltú cviklu, žltý list, kde má teda podľa ABCD farieb. Kyslejší, ne? Jak halus, že plot je sladší a list je kyslejší. Choji je? Takhle se to říká. Neviem práve doteraz, akože jak sa to hovorí. Ja ako do dneška říkám Chogia. Ja dúfam, že je to správne. Chojia, akože ľudia si to fakt, že kadejako zľudovali. A teda patrilo by sa aj niečo po slovensky vymyslieť k tomu. Takže to je třeba ona. duhová cvikla. To je ona. Tuto, také malé listky. Sú trošku tenšie, má lilinko. Takže úplne odlišná zase. Tam úplne iný list, že? To je úplne že taká najjemnejšia, najšalátovejšia verzia. Nejuniverzálnější chuť. A červená? Tam je už ta zemitost, že? Tam už je ta cviklovost, že asi jediný list, kterýho bych poznal, že je to cviklový list, jakože na slepou ochutnávku třeba, tak bych poznal asi tu červenou, tam už ta zemitost je cítit. A taká horkost tam přichází. Ano, na konci, no. Na ohni právě ta hořkost a tato džusovost se právě promění na sladkost. Ale to urobí oheň, no. Netroufám si troufnout, že to zesládne, když to hodím do rury nebo na pánev, ale na ohni to vždycky krásně zesládlo všetko. No, to sa tiež vyznačuje, keď sa hovorí, že proste je tu kopu zdravia v tejto farbe, tak asi tam za tým treba hľadať aj tú horkosť. A poďme teda do stopky. A to si takto nejak nabereme, rozbijeme, či jak sa rozbouráme, hej. Rozbouráme meso. Biela a ešte mi tu chýba tá chojiová. Takže tá chojia, pozerám, že najmenší list, najtenšia stopka. Takže začneme bielou, to je tá najhrubšia. No. Šťavnatá, taká fakt, že řetkvičková, jak jsme se bavili o řetkvičke, výborná. Ale že taká, já jsem si prvně myslel, že budeme ukázat, jak to stáhnout, tak jak se dělá řapíkatej celer, že to vlastně tyto vlákna z toho, ale když to chytíte do pusy, vůbec vám to tam nezavazejí. Vůbec tam necítím, že by mi vadili nějaké vlákna. Jak... Ale sladkosť tam cítim, takže je tam za tým aj to je vlastne fakt tá cukornatá cvikla. Vidíš, a žltá má ty vláknička trošku. Že úplně fakt každá je jiná. Že tato, když se ale vyloupne, to je výborná. Ale tá biela mě zatiaľ překvapila veľmi teda. Biela cítiť úplne cukornatosť a pri tejto žltej už ide do úzadia cukornatosť. To ešte chojia. Takže intenzívní, že? A taká najvyváženejšia, pomaly jak tie listy, že je rozumná, má zo všetkého trošku, neprevyšuje nič. Takže pri stopkách vlastne je to podobná chuť ako listy. Aj akurát je tu toho trošku viacej farbivá, špeciálne, takže toto je odozemitejšie, tieto stopky. My sme používali kvázi farbivo, že sme si odšťavili fialovú stopku, je to že fakt veľa šťavy. A vlastne to sa dá tiež použiť do risota a podobne. Ja som sa zlekl, jak si řekl, že sme používali farbivo a pak si začal pokračovať, tak som sa už zlekl, že ste farbili tú cviku. To už sú. Že ste si ju prebarvili ešte, aby byla červenejší. Teraz som pozeral semena japonských firiem a oni si lakujú tú zeleninu. Nechutne leskla úplne. Že... Jakože na fotky? Na fotky. No však jasné. Ty si vlastne robil, naposledy to bolo úplne, že nejaký 29. týždeň alebo tak pred rokom, minulú sezónu, tak si robil nejaký stopkový šalátik, jak to my voláme? Alebo... Áno, vlastne to sme robili vlastne čistě salátek, jenom čistě z cvikly. Použili jsme i listy, ty stonky, které nejsou také, že mají ty vlákna, tak se výborně dají napiklovat, naložit sladkokyslý nálev, anebo jenom prooctovat, že jenom trošku prokyselit, promarinovat.
a víte vlastně použít kompletně celou tu zeleninu jako listy. Lebo odkud jinut použít listy, než odsud, že fakt víš, že to není prostě postříkaný, je to prostě čistý list, čistá zelenina. My jsme fakt přišli na to, že kdybychom toto vyšťavili, toto zelený, tak z toho máme litr džusu. To je fakt, že šťávy a šťávy, že tomu fakt neuvěříte, dokud to neochutnáte. Môžeš aj regulárne prefackať kolegov v kuchyni, keď nepočúvaš. Tímto áno, no. Vyskúšaj, toto je podľa mňa, že stopka týždňa. Môžeme ísť tak, že po stopkách a hádaj zeleninu. Ňam. To je řetkev, ne? To je řetkev. To máš v podstate stopku, ale máš pocit, že ješ redkvičku. Akurát, že v inej konzistencii, malinko. A keď sme pri tých stopkových veciach, tak regulérne teda baby stopkový zeler. Takže intenzívny zeler. Ale není teda, že by štípal, však akože najviac tej chute tuto máme. Toto už je intenzívka. Ale zase nie ten masaker horký. A teraz no, to je také, že keď pred natáčaním zberáme, tak ono to takto trošku ide do kolotoča. Ešte treba aj říct, že už tu 2 hodinky stojíme na sluníčku, jo, že vám to takto nebude. Vždycky je zaujímavé skúšať tieto vnútorné listy. Ty sú boží, no. Oni sa vyznačujú, môžeš si, trhni si. To máš jak srdíčko u salátu, to je tá věc za odměnu. Tá nejlepší z toho. Mlaďonka. Tam tá hořkost ešte není taká. Taká voňavosť, kvetnatosť. Toto je fakt zaujímavé. A je pre mňa niečo nové, lebo ešte som to neskúšal. Ale pri fenikli sme si ukázali, že tam je najviac cukru. OK. Takže odporúčam vždycky všetko, čo má srdíčko, tak jesť od srdiečka. Áno, je to akože bomba. Máš jak u salátů římských, ten prostředek, to je za odměnu prostě, jo, že viděl jsem i nějaké recepty, reštiky, kde prostě asi použili ten salát jinde, jo, ale používali jen čistě ty srdíčka a to musí být bomba, jako to musí být jak asi tak neobvyklý, nebo ne, že neobvyklý, ale pro mě je to asi daleko víc prémiovější, než já jim mrtě kaviáru nebo hluzovky, je když bych dostal na talíř 30 srdíček z toho salátu nějak příjemně připravených, lebo to srdíčko je za odměnu. To je... Cenovo aj by sa to podobalo, keď reže iba ten stred, ale áno. A tá doba, keď to bude naozaj, že jak máš hovädzie srdiečko a takto, tak by bolo práve, že zelerové srdiečko, feniklové srdiečko. Mám 45 € za salát. To by bylo super. Pani šéf-kuchári, neobjednávajte srdiečka, celé rastliny a zero waste štýl, dobre? No ale přiznejte, že už tu máte specialisty, kterým trháte menší věci. No tak to přiznejte. No, priznáme. A prehodnocujeme efektivitu malých baby vecí, ale niekde to naozaj, ako ten, kto to vie v malých množstvách, fine diningové reštaurácie a podobne, tak tam to ide, ale akože vo veľkom robiť baby listy a kvety a tak toto je celkom, už sa blížime ku kaviáru. Ale i meso sa nedá odšťaviť, zelenina, hej, takže ten zero waste defekt ako tam je oveľa nižší. Meso odšťavíš tak, že z nej urobíš demigláz, ze všeho. Uvaří z toho omáčku. Zeler, poď, jak si spomínal tú knihu Balance, kde je jedna zelenina a k tomu súroviny, s ktorými sa dá kombinovať, tak ako by si. Nie, musím takto, sorry. Je to strašné, to vysí. Máme tu krásnou část, tu plnou ty šťávy, tu dužinu, která se dá použít ať už na čerstvo, když se krásně jemňonce nakrájí a zdá se vám tvrdá, takový jenom na chvilku ponořte do vroucí vody jako zblanšírovat, potom do ledové a máte krásně vychlazený. A vždycky, když jsme měli na menu polévku, že vývar nebo cokoliv, tak prostě na čerstvo sedáno, obzvlášť takéto, když je krásně jakože vychlazené a na drobonko nakrájený, tak je výborný komponent ty polívce křupavej, nechceš tam rozvařenou zeleninu. Takže takto listy bych já použil do salsy, nebo zároveň tím namnožil hmotu, zároveň listy z toho jsou též skvělý do vaření, ať už těch vývarů, omáček a tak dál. Zároveň se dají ty stonky napiklovat, naložit,
sfermentovat, ale v první řadě přemýšlím nad tím, jak se dá jíst syrová. Jak by se dala těm lidem odprezentovat syrová a nejlépe v tom tvaru, jak vypadá. To je úplně nejkrásnější, což samozřejmě u některých zelenin nejde, ale chcem ukázat prostě tu přirozený tvar té zeleniny a jak se říká, imperfection is beauty a příroda se nepýtá, v jakým tvaru ty mrkve budou růst nebo řetkvička, jaký bude mít tvar, čili treba trošičku aj ty kreativity vlastně u toho tvoření toho menu z farmářských věcí. No. Štandard francúzskej kuchyne dáva sa, keď sa robí základ domáčkový, bolonské, špagety podobné, tak tam ide zelér, mrkvička. Takže jednu vec, mrkvičku budete mať budúci týždeň v boxoch. Hurá, hurá, hurá. Takže môžete si ešte odložiť, nespracovať celý, vydrží týždeň úplne v pohode, keď to zabalíte do tej vreckovky, dáte do nádobky, you know the drill. S čím sa dá nakombinovať z toho, čo tu máme? Alebo ako by si s ním pracoval v kombinácii s týmto? Já bych jakože kombinoval zelér aj s mangoldem, aj s cviklou zemitou, lebo zelery má velmi specifickou chuť a myslím si, že nikdo z předplatitelů nebude naštvaný, že ho tam má teď. Minimálně si ho použije do vývaríku nebo do nějakého vaření, ale každopádně zelér jako sedáno takto na surovo. Já mám nejradši sedáno surové. Normálně jenom lehce vychlazené, pěkně nakrájené na drobno, jak jsem říkal. A tak se dá podle mě zkombinovat s veľa věcmi, ať už s kalerábem. Zajímavá chuť, intenzívní. OK. Pritom tu je vlastne kvaka. Kvaka by tiež veľmi príjemne mohla fungovať so zelérom. V podstate ešte viacej zjemní ten zelér. A tá stopka zeléru je teda jemná chuť. Ako naozaj, že v rámci šalátikov a podobne používať to na hryskanie. Odšťavovať, má to kopu benefitov, takže určite tak. A máte teraz veľa hmoty technicky na šťavy, zdravé šťavy. Takže tá kombinácia cvikle a zeléru ako šťava, ja si myslím, že bude fungovať veľmi dobre. A viete si to kombinovať, tú šťavu ešte aj trošku si môžete dať štiplavé stopky z redkvičky. A rozmýšľam, že na sladle meta. Si pýta niečo sladké, tá cvikla a méta. Celkom dobrá kombinácia. Čiže aj, jak som spomínal, odšťavovanie, smutičkovanie. Jedno, čo by mi tu chýbalo, ešte je nejaká kyslá chuť asi do toho smutička. Ale viete si nakombinovať viaceré chute. My tu máme zrovna teďkom tento paradajkový protlak váš, který přesně, jak jsem před chvilkou mluvil o tom, že snažíme se ty surovině nechávat tu přirozenou chuť. Tak s žádným normálně klasickým protlakem bych to nenechal takto na té surové chuti, ale tento je sám o sobě prostě z perfektních paradajek, který tu předloni vyrostly, čili on sám o sobě už nepotřebuje nic, ten protlak. Jsou tam semiáčka, což chceme přiznaný nechat, nechceme cedit a přesně to, co chceme. To nechcete, to by bylo drahé, keby tam nebyly semiáčka. Vám to přecedíme klidně, to stanete takto. Čili semiáčka treba, ale jakože když už si chceme nějakým způsobem udělat příklad nějaká rajčatová salsa, ať už k chipsům nebo k mesu, k čemukoliv, tak já bych přesně šel touto formou, že použil bych tento base toho vlastně základního protlaku a už bych si tam krájel najemno nasekaný toto sedáno. Už se tam dá použít aj ta listová, dá se tam použít vnaťka, stonky z cvikly, nějaký hrášek, nějaká bylinka, máta. Krásně všechno najemno nasekáte a máte perfektní rajčatový základ vlastně nějaké salsy, že je dobrý hrát s tím basem a toto už potom netreba nějak dochucovat, víš, nasekáš tam hromadu bylinek, to sedáno tam urobí svoje, paradajky sedáno, to jde dokupy, však že boloňská omáčka, jak říkal přesně, tak tam jde sedána veľa, celeru taky a bujabéza to stejné, čili já bych šel vlastně touto formou, že bych si na základě toho protlaku, který najdete na e-shopu Veget Microfarm, tak bych na tom základu si urobil právě takovou sezónní salsičku studenou. Dáte si ji do ledničky, vydrží vám, čím díl tam budete mít tu zeleninu v té salse, tak ona se víc tím pádem, tou kyselinou citronovou a vlastně těmi kyselinami, octem, který tam je použitý, tak ona se tím bude robit a změkčovat. Čili to nemusíte ani tepelně upravovat a ono si to vlastně samo stáhne, nasaje a vlastně urobí tou solí a bude to zrazu taká příjemná konzistence té salsy, kterou chceme.
použiť. Tým vysokým obsahom soli, dajme tomu v mangolde, tak vlastne nemusíte ani dosolovať. Tu sme dávali iba štipku soli, aj to iba kvôli takej, trošku som rozmýšľal ako zákazník, že keď to otvorí a ochutná, tak keď tam nebude tá štipka soli, tak bude mať ten pocit také plánosti. Takže vlastne naozaj je to iba na ten človek navyknutý vnímať tú štipku soli v jedle, takže doslova ide o štipku. A máme nejakých posledných 50 kusov, takže vlastne tento týždeň asi to bude posledný krát v ponuke, myslím si, a veľmi odporúčam pred tým šialenstvom paradajkovým, ktorý vás o chvíľku bude čakať. Mangold je též taky, že přesně s tím kombem, jak jsme se bavili o cvikli, jak ty říkáš, že stejná odroda, tak stejná zemitost. Teď je mangold právě, mangold je jeden, oprav mě, když tak, ale mangold roste celý rok, celou sezónu. Áno, to je na něm krásné. A teď na jaře právě je ten mangold taky, že se dá krásně jíst čerstvý. Potom už přijde po létě takové období, že už začne být tak, jak vlastně sedáno, nejlépe úplně příklad, že vláskový, a to už se dá potom pěkně naložit a ty listy se dají krásně jíst suché, syrové nebo lehce opečené, zblančírované, cokoliv, anebo se do toho krásně balí věci. Když už chcete nějaký urobit si styl wannabe jarních rolek z sezónní zeleniny, tak ten mangold je v tomto krásný, lebo vlastně si ho zaříznete jen takto podsuť a pak se dá krásně zabalit do celého listu něco. Je to fakt, že super, ale ty stonky jsou bomba. Tež jedna z takých zelenin, u kterých bych normálně je pojmenoval jako umělecká zelenina, lebo několik fareb, dáš tomu jídlu krásnou farbu, přitom je to super, to je to, co chceš, aby to jídlo vypadalo pěkně a měl si s tím pěkným garnižem chceš mít co nejméně roboty a to je právě ta přírodnost, ty zeleniny, ta krása, že ona, ta příroda si to krásný urobí sama. A ako hovorí majster Maňas, aby to kšupalo, takže toto má ten prvok a môžete sa s ním hrať v šalátoch, v jedle. Tuto větu já mám ještě od Peťa Slačky, kterého pozdravujem možná, jestli se bude koukat. Už je to asi 6 let, tak řekl vždycky, že když tvoří jídlo, každé jídlo musí být sladký, kyselý, křupavý, hořký, aby bylo dokonalý. Že všetky komponenty, všetky konzistence, a už víte i sami, že když jíte, dám příklad, jídlo typu rizotovýho nebo haluškovýho a je to stále ta jedna taková vláčná, dobrá konzistence, ale je to stále ta jedna konzistence, tak vás to po nějaký chvilce přestane bavit a přestáváte se tolik soustředit na to jídlo, že lebo tě to nepřekvapuje. A pro mě jsou přesně tyto jídla, že milujem i risota, i italskou kuchyň a tak, ale když je velmi na jednoducho už urobená a není tam nějaký křupavý komponent, jo, nebo něco ještě vysmážené, něco prostě, nějaká přidaná hodnota a furt jenom lžičkuješ vlastně ten jednoduchý základ, tu jednoduchou konzistenci, tak se fakt zamyslí, že po pár soustech přemýšlíš nad něčím úplně jiným. Když tě to jídlo nepřekvapuje každým soustem nebo každým druhým, dejme tomu, tak se prostě zamýšlíš nad jinými věcmi. Že něco vždycky to křupavýho křupnutí, kyselkavý křupnutí je nejlepší kombo a tak je prostě bomba. No. Toto asi kšupavé nebude. Tu zase ideme do krémovosti. Máte teda kalerábiky. Ja ho dám takto. No, kšupe to. No jasné, že kšupe. Niečo medzi. Čistá chuť kalerábu. Teda, je tu tá prímes toho farbiva fialového. Zas to farbivo. Zas by si všechno farbil. Au, to je krásne. Ještě ti vezmem tento, to je výborný. No, určite to počujete. A kaleráb to je surovina léta. Když si úplně taková, že nejprvoplánovější věc, asi když si představím taky jakákoliv sladkovodní ryba a úplně nejvíc prvoplánová věc je kaleráb. Kombinace s tím. Stejně jako k rybě kopr, tak kaleráb se k rybě hodí perfektně. Právě svou svěžestí. Kaleráb já jsem upřímně nikdy tepelně neupravoval, vlastně ani nevím na co, že vlastně tam je ta čerstvost právě krásná. Kaleráb, kopr, nějaký čerstvý sýr, rikota, něco takového a máš prostě zrazu super. Veci k tomu. Všetko si to dáš na chleba a máš super sláču. Človek začne a pokračuje. Je to podobný efekt, keď príde prvá úhorka a človek proste úplne že prehltne doslova, vypije tú úhorku, keď je čerstvo natrhnutá a
hrášok a kalerab. To sú teda, niekto sa ma pýtal, že ktoré sú také, že zeleniny skorého leta, tak je to hrášok, kalerab, uhorka v mojom prípade. A prekvapivo do tej kategórie sa dostáva cuketa. Teraz sme išli do takých divnotvarov cukiet, kde tá chuť je naozaj že uhorkovo, oriešková, takže ako máte sa na čo tešiť, už máme prvé plody a wow, budú to zážitky. A cuketa na čerstvo, to bude asi nová móda, nový trend leta. Posledný tasting. A túto redkvičku teraz neviem, či už ste mali, alebo ste mali zatiaľ iba rúžovú. Ale toto je kategória redkve. To nie sú redkvičky, takže má to trošku iný charakter. A nie je taká kšupavá. Počkaj, dám si najprv stred. Krásne sa odlupuje. Máš celkom peknú hravú hmotu ďalšiu. Tá už štipe. Tá. Práve, že začiatok je taký príjemný, nasladlý. Áno. Ale vieš ty čo? Dal som si iba ten stred. A ten neštipe? A zatiaľ nepociťujem štipe. Ja som si dal Prichádza. Takže malý hint, malý tip. Keď si dáte iba to vnútro, krásne sa naozaj že rozbaluje. Teraz poviem, či je to tak. Áno, obal štípe jak fras. Áno, teď na to pociťujem už, no. Takže a tak štípe, že to je proste že chrenovitá chuť, ktorá vám pustí slzy, sople. Fú, to je chili efekt. Ano, takže... toto už ano. To upřímně, když jsem si udával do pusy celou, tak jsem toto nečekal. Čili jsem trošičku překvapený, ale štiplavost je veľa. Já jsem myslel, že ta černá bude štiplavější. Podvedomo hovoríš chili, takže no. Áno. Wow, no a ideme do čiernej. Teda neviem, či teraz mali sme možno začať čiernou. Uvidíme. Ta je jemnější, no. Tež je tam chrenovost, ale ne teda tak intenzivně, jak bucí červený, no. No takto, určitě i prvně ochutnejte, než to nakrájíte dětem. Jakože, lebo tuto řetkvičku asi by se odnaučili potom. A myslím si, že na taký chlebík s maslom, maslo to trošku zjemňuje. Áno, určite. Takže to proste chlebík s redkvičkou je také čosi naše. Takže, sádlo, řetkvička, ne? Ale teda je to, volajme to, že to má blahodárne účinky, dokáže aktivovať vylučovacie procesy, keď to poviem odborne, dobre som dal. A ja som to mával s niektorými bylinkami ako šalvia, že som chodil okolo, kúsol som si pár listkov šalvie a mne sa pustili do 3 minút sopla. Proste vyliezli všetky veci. Jasné. Keď idem na nejaký Roxor burger alebo podobne, tak sa trošku prečisťuje telo. Takže toto má ten podobný efekt a je to doslova, že nakopnúť sa. Alebo možno to bude mať aj také, že keď si to dá niekto ako taký, že aperitív, úplne že pred jedlom, že to trošku naštartuje tie žalúdočné šťavy. Takže využite asi naozaj, že také, že na úvod si to tak nakusnúť a potom si vychutnať tú zeleninku a organizmus je naštartovaný. No a hrášky ještě. Pokud vám vadí, ještě bych dodal jenom štiplavost, tež se to dá krásně naložit. Když vám to přijde štiplavé, nemáte to rádi, tu řetkvičku, když naložíte, tam ta štiplavost lehce zůstane, ale ten ocet s tím cukrem. Můžeš zajesť hráškom. No toto je ta moje milovaná věc, která to prostě, když máte doma nebo v kuchyni, tak to je přesně ta věc, která stále mizne, lebo to furt ujídáš. Takže tu nemusíme hovoriť, že nejaká teplná úprava niečo. Akože určite áno, bude to viacej sladké, ale nestihnete. Jakože tepelná ano, ale opravdu na pár sekund. Jenom zlehka, lebo ona je prostě výborná. Nechceme z toho mít tu gumovou, takovou tu rozgumovanou konzistenci. Chceme tam tu křupavost, čili jenom třeba zlehka trošku na másle, olivovým oleji ze solí. Když to přidáváte, já nevím, do nějakého mixu jídla, nějakých asijských rezenců, si to úplně představím pěkně, jenom zlehka zarestovaný, ale chcete tam tu křupavost a tu šťávu. A sme pri
listovej zelenine, ktorej teda máte požehnanie v kombinácii, ale toto je teda kategória čisto listová zelenina. A poď to ty. Rozříznout? No jasné. Podélně dáme ho. Ty vieš ako na to, ty si tu chirurg, Šalátiky. zeleninový chirurg. No a tohle je ten krásný pohled vlastně. Chci vám jenom ukázat, že vlastně dělat těchto salátiků, že nemusí to být vždycky otrhaná zelenina. Tím, že vlastně drží tento stvol, tento hubík, drží vlastně celý ten salát, tak vy si víte i ten salát vlastně krásně, nemluvím vám o grilovačce, že by nešlo nic připravovat jinak, ale přichází léto, lidi rádi grillujou, nebo si to jenom takto zlehka opečete na pánvičke, na grilu a vlastně ten stvol vám to krásně drží. My jsme takto baby římský robili, že jo, Ten hubík sa dá aj jesť, čiže to áno. tam vôbec nie je. Jedno, na čo si dávajte pozor, máme teda obdobie slízniakov, to je celoročné obdobie, ale teraz proste prichádzajú baby slízniaci, tak si dobre premývajte šaláty, prekontrolujte, lebo niekedy sa môže byť... Slízniaci totiž sú takí chytrí, že oni si dajú dovnútra šalátu svoje babetka a tie majú proste raj. Ja si myslím, že keď sa zobudí v šaláte a celý život vlastne si len vyzobáva šalát, tak to je fakt, že raj. No, bylinky, posledné. Tu poznáme vlastne bylinky. Jedine, čo dám do popredia, meta. S metou sa dá úžasne variť a práve kombinácia meta, paradajkový pretlak veľmi, veľmi príjemne funguje. Ano. Ale jedno, čo chcem vyzdvihnúť, to je toto tu malé. Ide o vzorku. Ide o experiment tohto roka, ktorý sme urobili. A ide o rastcu. Držím v ruke rastcu. A možno prvýkrát budete držať v ruke rastlinu, rastce, ale mal som takú myšlienku, že to korenie, tak ako je feniklové korenie, tak vlastne keď má nejakú arómu, tak aj tá rastlina má tú arómu a tie šťavy a oni potom vlastne tú celú arómu ako keby dávajú do tých semien. Takže vlastne mal som myšlienku, že to bude veľmi zaujímavé mať práve takto niečo ako stopkový zeler, tak vlastne by sa to dalo nazvať stopková rastca. Ešte vlastne tomu hľadáme názov, potom miesto na trhu, potom využitie v kuchyni. Ale odporúčam, prvé čo urobte, je kusnite si do tej stopky. Je to šťava, ktorá vás veľmi prekvapí svojou arómou. Do také mrkve trošičku, normálne. Je to mrkvoidná vec, áno. Je to aj podľa listu si budete všímať, ale práve preto hovorím, začnite od stopky. Ale to je pre mňa niečo, že nedá sa to pomenovať. Dá sa to prirovnávať k mrkve v tomto smere, ale je tam určitý unikát, tá aróma. A kľudne si ešte môžeš fakt, že tak, že šťava. Ale ja som si to úplne zamiloval. Hľadáme teraz, alebo zoznamujeme tým šéfkuchárov. Proste, keď som povedal, že donesiem rastcu a donesol som toto do EKU, tak akože bolo to celkom prekvapko. A hneď je za tým potenciál. Jednoducho je to rastca, je slovenská a zrazu takéto úplne, že iné využitie. A úplně mě hned napadla taká myšlenka takového toho, že lidi mají rádi ty názvy těch jídel nebo minimálně ty recepty, když je to něco, co poznají. Víš, asi představíš kmínovou polívku s vajíčkem, představ jakože urobit jídlo rastcovým základu, ale taky to. Víš, že byl by v šoku určitě, nějací lidi, kdyby si šli dát rastcovou, ale nepoznám teda nikoho, kdo by si ji objednal. Takže asi jsme se vlastně skončili na tomto nápadu, ale je to velmi zajímavé, nikdy jsem nic takového necítil. Tak, testujeme to, normálne sme to dali ako priesady, teraz zistujem, že vlastne je to mrkvoidná vec, takže dali sme to, vysiali sme to teraz aktuálne. Budete toho mať ešte viac v priebehu roka. Ešte dokonca ani nevieme, nikde neviem dočítať, že koľko rastie, koľko dní, tak ako pri mrkve máš, hej, dokonca rôzne odrody, toto je 90-dňová, 110-dňová. Takže je to doslova, že v našom laboratóriu, v štádiu experimentovania, ale toto vám prajem zakusnúť si. Verím, že dáme aspoň 4-5 stopiek, aby si každý člen naplno vychutnal celú tú rastlinu. Opakujem, že začínať od stopky, tu už prichádza trošku mrkvoidná chuť, takže
zážitok. Chceme to spopularizovať, chceme doslova vniesť do gastronómie túto vec. A dokonca aj koreň sme skúšali, tiež je to niečo iné ako petržle, niečo iné ako mrkva. Počkej, Feldo, zase stopni se chvilku. Sopli z toho všeho tady. Dobre, rastca, prosím pekne. Prvýkrát sa ľudia s tým budú stretávať a prajem veľa šťastia do sveta gastronómie tomuto nápadu. A to je jeden z nápadov, ktoré v rámci tohto roka máme. Takže verím, že vás ešte prekvapíme a že budeme obohacovať ponuku zeleniny aj o takéto unikáty. Zeleninku už máme odklizenou. My si jdeme dneska udělat nějaký recept. Já, jelikož jsem tu už po několikátý, tak většinou jsme vždycky připravovali také fresh, grillované, jednoduché, velmi rychlé jídla. Tak jsem se vlastně tentokrát rozhodl, že půjdeme trošičku do něčeho jiného. Půjdeme si urobit takovou kroketku na základě krup. Uvařených, vlastně my už máme ten základ hotový na sádle. Půjde tam vlastně, že parmazán, nebo nějaký slovenský typ tvrdého sýra do základu. Půjde tam vlastně právě naše červená cvikla, jak jsme se bavili o tom ofarbování. My ju jenom trošičku odšťavíme, nastrouháme, zbavíme vody a vlastně dáme do té kroketky. Celé to vysmažíme a vlastně půjdeme s tímto základem týto krásný paradajkový, který vlastně Felda vzpomínal ještě před chvilkou, že limitovaná edice, už posledních 50 kusů, čili vlastně půjdeme do tohto protlaku ještě v kombinaci s tou barevnou cviklou. Kroupy už máme hotové, ty vaříme jednoduchým způsobem, trošičku vlastně, buď to já jsem dělal na sádle, když chcete vegetariánské, na olivovém oleji s troškou šalotky nebo nějaké cibulky, si vorestujte ty kroupy, podlíte vývarem nebo vodou a nechte prostě jakože, přiklopte, nechte na takový poloviční stupeň vlastně dusit, lebo kroupy, když byste je vařili způsobem, jak se vaří risotto, strašně dlouho, strašně veľa vývaru minete, lebo kroupy jsou prostě dlouho tvrdé. Záleží na krupách, takže taká půl hodinka pěkně do měka. Kroupy máme hotový a právě musíme si urobit taký základ bešamelu, ale jdeme robit taký základ bešamelu taký velmi lepidlový, který vlastně smícháme a urobí nám hmotu na tu kroketu. Základ bešamelu je máslo, podívejte, máslo je krásně žluťonky, to je že bomba, bešamel bude super. My si jdeme vlastně už tady kus tlumíme. Tu udělal vlastně regulérně oříškový máslo, což vůbec nevadí. Voně krásně. Voně krásně. Máme tu vlastně mouku od farmy Kaška. Vlastně u takýchto řemeslných můk nebo u takých výrobců se úplně nedá hledět na hladkost, hrubost. Treba si na to šáhnout. Dobré, netreba se úplně držet, že každá hladká mouka je vždycky takto hladká. Toto je celozrnná. Tak to vlastně do základu tého másla, že mouku, my si potřebujeme urobit takovou, že jak když základ robíte jížku, jen tu vlastně se nedržte základu toho, že by to mělo být také krémové. My tu jdeme vlastně do opravdu hrubé hmoty, kterou si chceme takto, vidíte, je to úplně tmavý. Hej, jenom si trošičku tu mouku zarestujeme s tím máslem, si jenom trošičku zahraju mlíka. To jen takto. Mouka se vlastně trošku musí urobit, ale touto konzistence si vlastně nic nerobte, lebo tím, že se to bude pomaličku zalívat horúcím mlíkem a dodělávat, tak z toho vznikne vlastně hustá hmota. Dobré, takový lepidlo. Normální bešamel se robí 50 gramů másla, 50 gramů mouky na litr mlíka. Dobré, my jdeme takovou formou, že na litr mlíka jdeme 200 gramů másla, 200 gramů mouky, čili chceme opravdu taky lepidlo, taká hustá hmota, není to omáčka na jídlo, ale na to, aby nám to tou teplotou spojilo ty kroupy. Pak se to nechá pěkně vychladnout a máte z toho perfektní tvarovatelnou hmotu, z které vlastně robíte kroketky. Někoho, kdo se už trošičku má pojezeno po světě nebo tak vám to může připomínat arancini, což je taky talianské predjedlo z právě rýže. Teď si nejsem jistý, či arborio, prostě rýže na risotto, vlastně na způsob risota, který se spojil takýmto parmazánovým bešamelem, tak právě děláme také to kroupové arancini. Úplně nejlepší je v tuto chvíli mít metličku, dobré? Jelikož metličku úplně nemáme, tak půjdeme vlastně nové žavaričkou a vroucí mlíko vlastně přilíváme k tomu základu toho bešamelu a vlastně si ta mouka s tím máslem zrazu povolí a vznikne z toho ta hustá hmota, o které jsem mluvil. Dokonce mě baví i velmi ta farba, že je to zrazu hnědý, je to příjemná změna, lebo původně jsem to plánoval samozřejmě bílý. To je ta krása na těchto surovinách, ještě trošku toho horkého mlíka.
Takhle vlastně máme takovou fakt, že lepidlovou hmotu, kterou si na chvilku jenom teď odstavím, ale potřebujeme si nastrouhat, připravit předtím, bych si měl ten parmazán. Najemně ji nastrouhám, aby jsme ho do toho zamíchali. Základík a tím parmazánem ho z něj urobíme, že absolutní lepidlo. Že opravdu také, které my přesně dneska vyžadujeme a potřebujeme. Takže stále od krokety chceme to, aby se roztekl ten sýr, čili s parmazánem, nebo Cizio má taký sýr, který se volá Extra Old. Je to, myslím si, že 12 až 15 měsíční sýr typu parmazánovýho. Je úplně skvělej. Chápete už to slovo lepidlo, dobré? Že toto by se ve škole by vám řekli nepovedený bešamel, hodně nepovedený, ale vlastně takto my urobíme lepidlo, kterým spojíme ty kroupy. Máme tu cviklu, původně bych ho asi ošupal, ale jelikož máme, jak jsme se dneska bavili o té krásné jemné kůrce, tak ji šupat ani nebudeme, dáme to tam i se slupkou. Potřebujeme se teda trošku zbavit šťávy, tak si odšťavíme tu šťávu, lebo vidíte, kolik šťávy, hej. A bych vám to rukami nerobil, ale jsme v přírodě. Potřebujeme mi se zbavit té vody teraz momentálně na tuto chvíli právě kvůli tomu, že chceme, aby ta kroketa byla jakože suší, lebo ten sýr tam už tu strukturu urobí a nechceme, aby se nám rozpadávala ta kroketa, dobré? Tu už máme vlastně ty kroupy, já už je mám uvařený a vychladnutý. Že tu jsou vlastně že jenom uvarený kroupy. Chcete vy, jak jsem říkal, chcete vegetariánský, urobte, já robím na sádle. Mně je důležité, že já to musím ohřát trošičku, aby se mi ten bešamel v tom vlastně rozpustil a spojil. Tak a když jsou právě ty kroupy prohřátý, tak tam použijeme ten bešamel takto sýrový, který při tom prohřátí, když to bude všechno teplé, tak se začne oddělovat ten sýr a pěkně nám to spojí vlastně do takové sýrové hmoty, kterou si potom dáme vychladit. Samozřejmě třeba velmi osolit, lebo při tom smažení vám potom ta chuť se trošku stáhne. Čili ta chuť musí být teď už slaná, parmazán už je pěkně osolený, dobře, ale chceme tam mu dát ještě nějakou takovou chuť. Tvarovatelná, příjemná hmota, která když vychladne, tak z toho bude fakt, že beton. A vlastně jdeme tam dát tu cviklu. Já už jsem tu cviklu právě nechtěl dávat na, aby se prohřívala, lebo sama o sobě má skvělou chuť, čili jsme ho jenom trošku zbavili té vody, kterou si ještě podle potřeby teď zrovna použijem. Ona potom při tom chladnutí jakoby spojí přidá sladkost a trošku ofarbí. Teď vidím, že vlastně ta konzistence je správná, ale vůbec mi tam neudělá zle troška ty červené šťávy, aby jsme to propojili. Takže přesně jak tu Filda mluvil celou dobu o farbivách a mysleli jsme si, že mluví o farbivách, tak on tím myslel toto. Jo, krásná růžová farba, máte. A tu hnědou mouku jsme zakryli červenou, takže už je to lepší. Jsem spokojenější. Krokety, teda jakože hmota nachystaná k premiéře Barbie filmu nachystaná. A my si ještě teraz, což už samozřejmě není, to už úplně pro vás jakože není nutné, ale my do toho jdeme. Máme vlastně od Yogi Spice skvělí kořenáři, též dobrý kamarádi. Tak tu mám vlastně kambodské červené koření, to je druh černé vlastně pepře z Macau Vietnam. Macau Vietnam je vietnamský citronový koření. Ono chutí jak v podstatě tímto kořením vy nahradíte kombinaci zázvoru, limety, kafíru, citronové trávy, vlastně celkové té orientální také chuti, co se dává do kary, do asijských jídel, taká ta svěžost, taká ta zajímavost. Tak to vlastně způsobíte, vy docílíte vlastně tímto jednoduchým kořením. Vy bohužel neucítíte vůni, ale jakože Filda ucítí, ale toto kombo kambodského koření a Macau Vietnam je bomba. Dobré, důležité je vždycky ochutnávat všetko, jo? Já jsem dal koření, dal jsem sůl, ale to neznamená, že to všetko musí být jak má. Bo kroupy pohltí, čili té soli se fakt nebojte, alebo bez té soli by to bylo slabé. Ale to koření tam hraje super. No, a když vlastně máme tuto základní hmotu na naše kroupové jarančiny hotový, tak jich třeba dát vychladit. Přes noc, anebo jenom na pár hodin. Dobré, jenom potřebujeme, aby se nám stáhl tuk z másla, mléka a parmazánu, aby se nám spojil dohromady a zatuhl nám to. A potom se nám to bude lépe tvarovat. Zatímco nám chladnou vlastně základ na ty kroketky, tak si urobíme mezi tím další komponenty. Budeme určitě používat aj žlutou, aj chogyu. Chceme ji ale použít takým způsobem, že na čerstvo. Buď to nějakým struhačem, když máte mandolínu nebo něco na tenké plátky, to si nakrájíme.
Také to kolečka. Půl kolečka. Tu máme cviklu a my si chceme určitě ochutit tu rikotu, kterou budeme dávat k těm paradajkám pod základ. Ten paradajkový protlak vůbec vlastně nebudeme ochucovat, čili my si trošičku nabilinkujeme tu rikotu. Určitě jdeme moji oblíbenou česnekovou pažitku a půjdeme trošku kučeravý petrželky, lebo my si tu rastcu hodíme až hore. Se mi tu trepe celý svět teď. Vlastně do té rikoty. Když chcete nějakým tradičním stylem, tak vlastně do rikoty se často dává citronová kůra, limetková kůra. My si tu kyslost tam dáme trošku jinou formou. Dobré, ještě trošku ty kučeravé petrželky. A vidíte, jo, že jak jsme se teď bavili o tom karlovarském knedlíku, tak když nasekáme takto nájemno tu kučeravou, tak ona má stále ten objem. Stále je tam ten vzduch, není taká stlačená a nevypustí tu šťávu, tak jak vlastně klasická petržel. Čili v tom je asi v tom knedlíku ta hlavní pointa, proč se používá. Dobré, trošičku samozřejmě soli dáme do rikoty, trebujeme trošku a uděláme si jenom takovýto základ bylinkové rikoty. Alternativa rikoty může být, k tomuto konkrétnímu receptu by se hodila určitě kyslá smetana. Zároveň, když už máme parmazánový, tak nějaký způsob a i klasický majonézy na základě nějakého sýru. Prostě takový způsob, jak kdyby Caesar salát dressingu, dejme tomu. To se též hodí k této sýrové věci. Ale v podstatě mně ani nejde tak jakože úplně o rikotu, jako o mléčný produkt k té kroketě. Pěkně to sladí i s tou cviklou. Cvikla je výborná s mléčným produktem, ne pro nic za nic. Je nejzákladnější, jenom nejprvoplánovější verze je cvikla s kozím sýrem nebo jakýmkoliv tvarohem a tak. Ale každopádně, když se chcete, teď mi tak napadlo, držet nějaký extrémní lokálnosti, taky tvaroh může hrát perfektně. Jo, nějaký hlaďonky, vyšlehaný pěkně tvároh, který si dochutíte bylinkama. Máme jenomže bylinkovou rikotku, taká našlehaná, příjemná v základu, trošku jenom osolená a nějaké bylinky. Dobré, budete si tam chtít dát pórek. Teď mě tak napadlo, že ještě tam můžeme nasekat trošku toho pórku. Takto. Ještě použijeme část toho pórku. Zamíchám s tím pórkem. Tu by jinak perfektně s rikotou by vám hrála i ta máta. Jinak, hej, pokud máte rádi jakože takovou svěžejší chuť, a i s paradajkama jde máta skvěle dokupy. Tak, dobře přátelé, můžeme jít na kroketky. Tu klasický základ nemusíme se asi představovat, tu se nám zahřívá olej, tak na takový střední stupeň, aby se nám pěkně s tím sýrem propekly. Tu máme mouku, vajíčko, já používám na kroketky pánko strouhanku, je to vlastně asijská strouhanka, jenom čistě z té bílé části toho pečiva, je taková hrubší, křupavější. To smažené jídlo je s tím podle mě trošičku odimenzovanější, ještě trošičku lepší než z klasické strouhanky. My tu máme takto tu hmotu. Nám se to úplně nebude tak krásně tvarovat, jak bude třeba vám, když si to necháte odpočnout v té chladničce trošku díl. Nás už trošičku tlačí čas, čili vlastně musíme jít že úplně nestuhlou formou. My si tam ještě dostrouháme do vychlazené, důležitý, lebo jedna část sýru se nám rozpustila, zatepla a spojila se nám vlastně s tou hmotou, ale my tam chceme ještě dostat nějaký sýr, který se nám roztáhne. My teď používáme ten parmazán, vy samozřejmě víte, že pokud chcete tahavější ty krokety, že chcete, aby z nich tekl ten sýr, že taková ta, fakt, že taková ta sýrová prasárna, jak bych řekl, tak tam můžete dát jiný typ sýru, nějaký holandský typ, cheddarový typ, něco, co se pěkně rozpouští. Ještě takto smícháme, trošku s tím spojíme. Budeme robit také jakože přijatelné velikosti, aby se nám pěkně propekly. A tak to už si nové v rukách, v rukavicích, jak chcete. Ale lépe se to smaží, když jsou studené, úplně krásně. Já když jsem robil tyto krokety, tak jsem se držel nějakého standardního receptu podle arančiny a potom jsem to postupem, pokaždý, když jsem to šel robit, tak jsem to urobil lepší a lepší. Prostě třeba zkoušet, ochutnáte, zjistíte, že příště dám víc něčeho, příště dám víc soli, málo slaný, teď se mi to zdálo málo sýrový. Jsou prostě věci, které poznáte časem vždycky tím, když to robíte až no. Tak a teď už jenom klasickou formou vlastně balíme každou kroketu. Trošku mouky, mě hrozně baví tato celozrnná mouka tady od vašich známých, nebo dovozců, ty, co od nich máte zemiaky, tak baví mě právě svojí konzistencí a tím, že je taká tvrdší, teda tvrdší, hrubší. Jsem si teda vybral misky. Toho si neberte příklad, co teď vidíte, prosím vás, lebo dal jsem si to velmi na chytráka.
Vždycky důležitý opravdu, že důkladně obalit, lebo sýrové věci, víte jak vytečený smažený sýr. Tak to mrkněte, my jsme si úplně všechny neobalovali teraz, ale kolik vlastně množství máme z 200 gramů krup a 200 gramů parmazánu a trošku bešamelu a jedné cvikly. Jak krásně je to červený z jedné cvikly a to jsme ještě vlastně celou ani nepoužili a půlku jsme snědli. Takže je to opravdu, když se natahují tyto jídla takovou hmotou typu, která prostě jako dá pěknou hmotu a dá vám větší množství, tak se prostě dají robit ty ekonomické velmi pěkné věci právě tímto způsobem, že z trošky surovin jsme si urobili také to prostě kroketky a je jich opravdu vela, když se podíváte, máte na pohoštění přátel, když vám přijdou na návštěvu. Můžeme si jich smažit, ne úplně naplno nikdy, lebo chceme, aby se nám propekla znútra a úplně nejideálnějším ve smíru je to, když nemusíte ještě dopíkat, lebo potom vám hrozí, že vám prasknou. Tak, to jich tam pěkně jakože naládujeme, ať se nám pěkně smaží v tom horucím oleji, nejlépe, ať jsou celé ponořené. Čili takhle se nám tuto smaží, vysmažíme, osušíme a potom už si ukážeme vlastně dál. Pánko strouhanka je krásná v tom, že jde pěkně do zlatova. Tak, kroketky si už tak postupně vyndáme. Ono právě tím, že kdyby jsme lepší trošičku vychladili, tak jak jsme se bavili ještě před chvilkou, tak docílili bychom to, že by se nám lépe balili. Dobré, byly by lépe obalený. Tady se nám stalo, že některé vytekly, což jakože vůbec ničemu jakože nevadí, nějaké vizuální části, ale kdyby nám lépe vychladly, lépe se nám obalí do té pankostrouhanky, lépe se nám s tím pracuje, měli bychom hezčí kuličky a trošičku lépe by se to obalilo. Tak, ale vidíte, že pěkně slyšíte i ten zvuk křupavého, to si myslím, že je. Čili docílili jsme to, co jsme chtěli. Když máte nějaký biberon, cukrářský sáček, ta rikota vám v tom i déle jakože vydrží a bude se vám lípe nadávat. My jdeme takto, čili půjdeme si takto pěkně podle množství kroket. Dobre, že vždycky pod každou kroketu, jelikož kroketa je kulatá, aby nám necestovala po talíři, tak je dobrý si pod ní něco vždycky dát, dobré. Jdeme tyto naše krásné kroketky. Víš, no parádně to vyzerá, Feldon, z toho mám fakt, že radost. Rikotu máme studenou, ona se vám krásně rozpustí v teplém základu, dobré? My ale chceme dělat v podstatě myšlenka tohoto jídla jednoduchý snack, u vínka, k televizi, anebo i ta večeře, ale právě já tam ten protlak chci dát v té pokojové teplotě nebo studený. Ta rikota je studená, čili se mi to nerozpustí, mám krásně teplou horucí kroketu, která právě v kombinaci se studeným mě hraje ještě víc a líp, než kdyby to bylo kompletně teplý. Samozřejmě vy si to víte normálně prohrát na klasický rajčatový základ, dobré? Vlastně ten rajčatový tím, jak jsme se bavili o tom, že ho nebudu nějak upravovat, tak jsem si ho chtěl jen takto nalít mezi. Tu máme tu vlastně naši zmiňovanou rastu. My chceme část těch stonků použít do základu té paradajkové, zároveň přidáme, jak jsme se přesně bavili, další strukturu, konzistenci trošičku do toho rajčatového základu. Takže my si použijeme takto tu zelenou část, tak jakože šeliak, halabala pohážeme a tam přidáme tu rastcovou chuť, lebo cviklá rastca jde skvěle dohromady. A pak vlastně už tu máme jak tu čogiu, chceme vlastně nagarnitovat nějaký, chceme, aby to bylo pěkný to jídlo, čili právě takýmto způsobem použijeme tu syrovou cviklu, různé takto farbičky. A na to je právě dobrý si hore hodit kousek té rikoty, lebo vám to bude držet zároveň to, co chcete na tu kroketu dát. No ne, takhle dáme už tu rastcu. Chceme ji tam pěkně přiznanou, jak jsme se bavili, ať to vyzerá krásně tak, jak přirozeně. Tak přátelé, naše kroketky s bylinkovou rikotou, skvělým nejlepším paradajkovým protlakem od Veget Microfarm a vlastně trojfarebná cvikla bych to nazval. Jídlo s cviklou, paradajky, na studeno skvělý snack. Dobrou chuť.